je hrozně špatně udělaný. Je pravda, že klienta se musel malinko přemlouvat. V tom podvozku není vůbec co točit. Trošku mi to zklamalo. Musím... Lakovačka společně s kytem. Tak přátelé, malá nápověda dneska. Co myslíte? Co se dneska bude prověřovat? S čím začínám? Já věřím, že spousta fanoušků téhleté značky jsem na začátku hned trošku urazil, protože jsem ukazoval na znak Volkswagen. Ne, nebudem dneska začínat vůbec s Volkswagenem. Je tady sice Volkswagen, ale dneska si jdu prověřit úplně jiný auto. Schválně, kdo z vás podle zadních sedaček pozná, o co se jedná. Přátelé, ahoj! Zdraví vás Matěj Horňák z Výběrových aut. Kdo mě ještě nezná, zabývám se prověřováním ojetých vozidel před koupy. A dneska začínáme libovkou. Není to klasika, je to libovka. Máte se na co těšit a myslím si, že skladba dnešních aut bude opravdu velmi zajímavá. A schválně uvidíme, co nás dneska na cestách čeká. Jestli nás nikdo nebude chtít přejet, nebo zavřít, zastřelit, uvidíme. Takže vychutnejte si další video a já jdu na první kousek. Každý z vás poznal, že se jedná o Alfa Romeo Stelvio Veloce, nafta, 2.2 a 143 kW. Počkejte, já se musím podívat. Teď jsem se na to díval, abych vám to řekl správně, 154, nevím, jak napadlo 143. 154 kW. Omlouvám se všem, kteří zase budou říkat, že tyhle ty informace by měl mít v hlavě. Souhlasím, měl bych mít v hlavě, ale bohužel všechno nedržím, protože já nevím všechno, říkám to stále. Samozřejmě vždycky se něco najde, co nemusím vědět. Pojďme si to auto ukázat, konečně. Ještě než to video začne mít grády a začnu vám říkat všechny ty technické věci, jak jste u mě na ty věci zvyklí, tak bych chtěl ještě předem říct jednu věc, takovou, cítím to jako povinnost vám to říci. Chtěl bych se omluvit všem, které nestíhám obsloužit, protože moje představy o tom, že se mnou nastoupí Richard a budeme dělat spolu prověrky a bude na všechno hodně času a podobně, tak ty představy byly trošku jiné než realita. Protože za prvý velmi těžká komunikace v poslední době s německými prodejci, takže řeším pro hromady klientů Německo, spoustukrát to nevíde, na poslední chvíli jsem nucený prostě řešit dovoz jiného auta nebo výjíždět někam jinam, než úplně je to domluvený a podobně. Chci za to strašně moc omluvit. Nestíhám vůbec nic. Navíc Richard teďka je pár dnů na Moravě, jel tam za rodinu pomáhat mamince, takže omlouvám se opravdu za to, jestli na někoho zapomenu, neodepíšu a podobně. Opravdu není to schválně, nedělám to schválně, snažím se odepsat všem, nemám to tak, že bych někomu nechtěl odepsat nebo někoho upřednostňoval, to vůbec ne. Naopak snažím se to vždycky tak poskladat, aby to dávalo nějaký smysl. A s prodejci prostě v Německu fakt boju, Česko stíhám jakž takž, ale taky bych si úplně představil, aby to bylo jiný. Takže opravdu se od srdce omlouvám, je mi to líto, vydržte to se mnou ještě. Věřím, že se to nějakým způsobem srovná, hlavně jak se Richard vrátí z Moravy a podobně, takže nezlobte se a já se budu dál snažit pro vás prověřovat auta a dělat to, co nejrychleji. Sliboval jsem do 48 hodin, to bych chtěl samozřejmě nějakým způsobem dodržovat dál, ve chvíli, kdy bude tady Richard, já budu v plné síle a všechno, tak není s tím vůbec žádný problém, ale je pravda, že teďka poslední týden, i když to video bude vydané zhruba za 3 týdny, za 4 týdny, tak to uvidíte až po nějaký pauze, ale i tak bych se za to chtěl omluvit, protože mě to velmi tíží. Já vím, že to možná bude znít trošku divně, ale já se v noci kvůli toho budím normálně. Opravdu není mi to jedno, je mi to líto, že prostě lidi musí čekat anebo dokonce na někoho zapomenou. Takže omlouvám se a teď už konečně jdu na to auto. Přijde mi, že té chvály na Alfu už bylo poměrně dost. Jo, ještě možná bych chtěl ukázat, hrozně se mi líbí ty velký pádla, které tady jsou. Prostě opravdu tomu autu to sluší a navozuje to ve vás pocit sportovná, i když se jedná o naftový motor, ale co bych chtěl určitě vyzdvihnout jako mínus za mě,
to, jakým způsobem to auto je zprasený, je neuklízený, prostě moc si k tomu úplně nedali záležet na tom, jak to vyčistili. Vidíte, tady mají černý prostě na těch bočnicích, tady na těch sedačkách, což je škoda. Další věc, že vzhledem k tomu, že zde máme děrovanou kůži, tak není ventilovaná, což je taky velká škoda. No, pojďme si ukázat venek, co jsem přišel venku. To, že auto je pěkné, to asi každý z vás vidí. Nevím, jestli se vám každému líbí Alfa, klidně mi dejte do komentářů, komu z vás se Alfa líbí a komu ne. A zároveň, co mě zajímá, kolik z vás chválně je alfistů? Kolik z vás vlastní Alfu nebo miluje Alfa Romeo? Teďka pojďme na ten stav toho auta. Já už tady čekám na diagnostiku a díval jsem se tady na lak jenom tak zběžně a vidíte, jak ten zadní levý blatník je hrozně špatně udělaný. Jako, myslím si, že to je možná jeden z důvodů, že se může stát, že kvůli tomuhle to nedopadne, protože díky bohu za to, že si dneska jakoby poprchává, možná to trošku vidíte v té kameře, ale není to nic extrémního, ale v tom blatníku jde vidět, že ta práce je udělána velice špatně a do budoucna to můžou být velký problémy. Tohle to je situace, která mě mrzí vždycky ze všeho nejvíc. Jedete někam 700 km a přijedete na auto, který má tuhletu věc. Vyjížděli jsme si CB, všechny tyhle ty věci, zjišťovali jsme si nějaké informace. Nikde o tomhle informace není, to znamená, že tuhle věc, pokud vám to neřekne prodávající a pokud to vůbec ví, že jo, tak zjistíte pouze až ve chvíli, když přijedete na to auto. No. Na diagnostice svítila sporadická chyba na čidlu, na filtru plných částic, což taky u těch aut vidím docela nerad. Samozřejmě může to být podpětí na baterii, ale kdo to může říct se 100% s nějakou tou, že jo, s jistotou. Takže zatím nic moc teda. Ten, kdo z vás bude chtít nastartovat Alfu a bude hledat startovací tlačítko, tak vymysleli v Alfě to nejlepší možné místo a to je na volantu. Perfektní. Sice k tomu naftovému motoru to úplně moc nejde, ale na druhou stranu minimálně je to hezký estetický prvek. Motor teďka už je trošku tichší, musím říct, že za studena mě překvapil, protože byl hodně hlasitý. Občas ty motory fakt bývají hlasitý, mám s tím takovouhle zkušenost, ale kromě toho, že na ty diagnostice byla chyba filtru plných částic, tak jinak žádnou další chybu na tom nespozorovávám. Jdu si to auto celý ještě přeměřit, abych přesně věděl, co na tom zadku se dělo a nedělo. A samozřejmě ještě se vším s vámi podělím. V kufru jsem tam nějaký chlup, takže i alfisti jezdí s domácími mazlíčky. Tady velmi nepěkně tržená zadní sedačka. Musím říct, že tohle se mi vůbec nelíbí, ani trošku. A vidíte, že ten interiér celkově je poměrně dost opotřebený. Musím říct, že tahle ta ne membrána, ale krytka, pod kterou je membrána, mě hrozně vtipně překvapila, protože co vám to připomíná? Mě to hrozně připomíná reproduktory kdysi, jak byly na autech a ty krytky, jak se přes to hejvaly. Tohle je hrozně vtipný. No. Takže trošku špinavý, no, trošku víc špinavý interiér. Opravdu tady někdo vozil nejspíš nějaký domácí mazlíčky. Co se týče lakování, tak máme lakovaný teda jenom levej zadní blatník, ale bohužel s kytem v těchto místech najdeme někde nějakých 1000 mikronů, což samozřejmě není moc, ale vzhledem k tomu, jak hnusně je to udělaný, tak nevím, jestli bych do toho já šel. Teď to jde krásně vidět. Vidíte tu strukturu laku, jak je fakt velmi nepěkná. Tohle je takový typický lakování ala Německo. Prosím, nechytejte si to nikdo. Tady se opravdu nelakuje vůbec tak dobře, jako u nás v České republice. Klasika. Kotouče se skama, řekl bych, že odpovídají nájezdu. Předek, zadek. No. Co s tím, přátelé? Budeme se vůbec jíst? Já za vám raději klientovi, ať s tím autem nejezdíme zbytečně. Ještě mi napadla další věc, za kterou sklidím od alfistů kritiku. Co vám trošku ten interiér připomíná, nebo jakou značku vám trošku ten interiér připomíná? Malinko vám napovídám, myslím si, že každý z vás, kdo ty značky zná, tak už bude vědět. No, některé prvky zde mám opravdu pocit, že jsou dosti podobné jako v BMW. Minimálně převodovka ZF zde je opravdu stejná jako v BMW.
A další prvky, schválně mi řekněte, jestli vám tak trošku ten interiér připomíná, samozřejmě Alfa je někde jinde designově, to jako bezesporu, ale malinko mi to připomíná prostě bavoráka. Harman Kardon, prémiovka, auto má najeto necelých 90 000 km, takže zároveň kousek. Ještě jedna věc, já totiž vždycky, když natáčím videa, tak musím přemýšlet jako hater. To znamená, že musím se vyvarovat všem slovům, větám a všem věcem tak, aby lidi měli co nejméně informaci na pindání a různých věcí, ale tak vždycky se někdo najde. Mě to nevadí, já jsem rád, když mi někdo dává kritiku, když je oprávněná, když to není jenom takový to popindávání český, jak jsme zvykli. Ale co jsem chtěl, co se týče té diagnostiky, tak pozor, ta diagnostika, samozřejmě sporadická chyba na filtru plných částic může být, ale ve chvíli, kdy to auto nastartujete, nějakou dobu běží a vy tu chybu smažete a znova tam ta chyba je, tak to úplně není dobrý, to už je podezřelý. A když tomu ještě připočtu štětkou namazaný zadní levý blatník, tak já nevím, jestli bych takový auto chtěl. Já čekám na vyjádření od klienta a musím se vám s něčím přiznat. Je mi trošku trapně, ale prostě. Jelikož v posledních dnech máme v České republice taky trošku letní počasí, tak jsem se podle toho i trošku oblek. A můj pracovní úbor je momentálně takovejhle. Takže vzhledem k tomu, že je tady 12 stupňů, prší a podobně, tak to není úplně ideální oblečení. Jo. Trošku jsem to přehnal, tak se aspoň otužuju. Přátelé, tak sedím ve svém autě, co myslíte asi, jak to dopadlo? Je pravda, že klienta se musel malinko přemlouvat, aby se na to vykašlal, protože takový auto bych já fakt nechtěl dovízt. Sice prodávající přišel, že nám tam dá nějakou pěknou slevu, každý z vás, kdo zná můj ceník, tak ví, že máme provizi ze slevy 50%, to znamená, jo, teďka se všichni do mě puste, ale prostě je to tak. A i přesto, že bych měl hodně peněz ze slevy, to auto prostě za mě raději ne. Pokud si chcete koupit Alfu z roku 2020 za 1 000 000 korun, musí prostě vypadat jinak než tady ten kousek. Tak jo, jdem na další auto. Já už pomalu dojíždím na druhé auto, ale ještě než budu na místě, tak jsem chtěl ještě natočit a říct nějaké věci. Druhý auto si myslím, že může být pro spoustu fandů zajímavý, ne, není to Alfa, je to už jiná značka. Alfu dneska už necháme být a třeba příště zase nějaká bude. Ale myslím si, že zajímavý auto a třetí auto, na to se těším asi ze všeho nejvíc. Takže určitě se máte dneska na co těšit. A jo, ještě jsem se chtěl vyjádřit. Omlouvám se, v poslední době jsem měl nějaké chyby v ceníku, protože, nebo chyby, nebyly tam určitý věci, protože náš web prošel nějakýma změnama a prostě tomu, kdo spravuje ten web, tak některé věci z toho vypadly, ale samozřejmě v nejbližší době to samozřejmě dám do pořádku. Myslím si, že když to video už budu vysílat, tak už to bude všechno v pohodě. A zároveň bych chtěl ještě reagovat na jednu věc, protože mi spousta lidí píše, že cena, kolik je cena dovozu, jestli dělám dovozy a podobně. Dívejte se, dovoz dělám, dovoz není problém, ale v mém případě dovoz vozidla je pouze doplňková záležitost. To znamená, je to pouze věc, která je k tomu prověření. Primárně pro mě nejdůležitější je, abych to auto prověřil důkladně. To znamená, že já jedu jednou do Německa, to auto důkladně prověřím, dám informace klientovi. Ve chvíli, kdy se rozhodne, že ano, tak zařídím prostě, aby klient dostal veškerý papíry na e-mail a podobně. Auto zaplatí převodem a pak pro auto posílám odtahovku. To znamená dvě cesty do Německa, důkladné prověření, prostě tyhle ty věci a některým lidem se třeba nelíbí ceny a podobně, je to naprosto v pořádku. Věřím, že spousta firem to udělá levněji, ale ruku na srdce. Kdo tam pojede, kdo bude prověřovat to auto, kolem auta se motat hodinu a půl, dvě hodiny a podobné věci. Myslím si, že moc firem to takhle nedělá. A jako prověřit auto tím stylem, že mám od bazaru nějakou dekru a podobné věci, to za mě prostě není prověření. Já neznám ostatní techniky, nechci určitě říkat, věřím, že je i spousta firem, které to dělají pořádně, důkladně a podobně, ale zatím jsem moc takových firm nepotkal. Takže to, jestli něco je dražší, levnější nebo něco podobného, určitě bych v tom byl trošku opatrný, protože si myslím, že nebo znám ještě spoustu firem, které to dělají dost podobně jako já, nechci říct stejně, protože
řekněte mi, že to dělá stejně prostě, a chtějí za to i větší peníze. Jako 50 tisíc korun za dovoz je naprosto normální částka. U auta za 1 000 000 korun, kde vy prostě máte nějakou zodpovědnost za ty auta, máte zodpovědnost za ten dotah toho auta do České republiky a podobné věci. Takže jako 50 tisíc korun dneska dovoz je naprosto normální částka. Jo, a ještě k tomu taková informace, když jsem říkal, že 50 tisíc korun za dovoz je normální částka, já to nevozím za 50 tisíc korun, já to vozím levněji, takže jenom takováhle ještě informace. Protože někdo mi tam psal pod video, že jsem říkal 50 tisíc za dovoz, nejsem si vědom, že bych to řekl, nikdy za dovoz nechci 50 tisíc korun, vždycky chci jenom pouze to, co je v ceníku, a 50 tisíc korun za prověření a dovoz rozhodně to není. Přátelé, tak já už jsem na dalším autě, doufám, že mě aspoň trošku uslyšíte, protože tady šilnej vítr. Já jsem si jako vždy zase nevzal mikrofon a jdu se podívat na druhý auto. Ne, Mercedes to není. Dneska dokonce budete muset ožilet díl bez Mercedesu. Já vím, je to divný, protože poslední by to takhle vůbec nebylo, ale já jdu najít auto a hned vám ho ukážu. Přátelé, tak to je ono, než se ještě rozvážíte nad tou barvou a napíšete, že bude to úplně odporný nebo je to nádherný, řekněte mi, jaký máte názor na Mini Cooper. Za mě taková fajn klasika. Mně se líbí takový ty tradiční značky. Porsche, stále stejná silueta. Mini Cooper samozřejmě narostl, obrovský narostl, vlastně i Porsche narostlo, ale stále si zachovává takovou tu, ten svůj design, tu svoji velikost, tu siluetu, všechno je to podobné a zároveň to stále perfektně hravý auto. Klient mi poslal tady ten kousek, je za velmi zajímavé peníze, protože udělali chybu v kilometrech, takže to auto nacenili dráž, pak dali velkou slevu. No a teď jsem tady a jdu to zkontrolovat. Studený start jsem úplně neslyšel, protože pán s tím jezdí každý den do práce, má to jako firemní auto, nějaký drobný pazvuky tady od finového řemenu, na ně se nějaká kladka přidřená, něco podobného. Těžko říci, ale u těch motorů to slýchávám poměrně pravidelně. Jinak, co se týče laku, tak celkově původní hodnoty. Nic není lakovaný, nic není dělaný. Teďka se pojedeme pojat na Hever, protože to auto samozřejmě i vzhledem k nájezdu chci vidět ze spoda. Auto je z roku 2022, i když některé komponenty na tom autě jsou samozřejmě ještě o rok starší, nebo aspoň datumu 21, jelikož je to na přelomu vyrobený a samozřejmě některé díly se použili ještě ze skladu. Tak a ještě podvozek, natočím vám ho, ačkoliv na tom podvozku není vůbec co točit. Není tady vůbec nic. Je to čistý, krásný podvozek. Přesně tak, jak bych si představoval u jednoletého auta, nebo u ročního auta, tak aby to bylo zase češtinovsky správně. Vidíte, že krásně to všechno svítí novotou. Maximálně co tak trošku mokrý od toho, jak venku je mokro, trošku jsme samozřejmě museli popojet, motor krásně suchý, svítí novotou, vidíte to sami. Tomuhle autu není fakt co vytknout a tak trošku jsme si spravili chuť po té Alfě. Neříkám, že asi Alfisty úplně nepřesvědčím, aby si něco takového koupili, ale minimálně stavem si myslím, že jediný co tak neumí úplně lepit ty nálepky, ale to samozřejmě není chyba. To je prostě jenom vlastnost. Tak to auto je fakt hezký. Netklí, nejsou okopaný kola. Prostě auto nemá žádný dělíky, žádný extra škrábance, samozřejmě vzhledem k tomu, že auto je polepený těma nálepkama, tak rozhodně doporučím klientovi, aby zvolil nějaké drobné rozleštění laku, ale jinak zatím tomu autu fakt vůbec nic není. Pod kapotou máme 1.5-3 válec, která se používá, pozor, i u trojkových bavoráků a podobně, a zatím nemám zkušenosti, že by ten motor nefungoval, dokonce jsem zažil tenhle motor i s zhruba 200 000 km a bavorák jezdí dodnes s tím nájezdem. Takže si myslím, že není to úplně špatná volba a zároveň co, tak je to ve spojení s alfonskou převodovkou, u které taky nemám žádné informace, že by neměla fungovat. Takže uvidíme, co na jízdě, jak to auto pojede, má to pouze 100 koní, v uvozovkách 100 koní. Na takhle malý auto to samozřejmě poměrně stačí, není to žádný trhač asfaltu, ale vím, že ta 1.5 je poměrně pružná, tak se nehne překvapit, třeba bude nadšení. Jelikož vidíte, že se usmívám, tak asi víte, co teďka následuje.
projížďka s minim. Já se na to ozvlášť těším, protože já se přiznám, že minim mám rád. Asi bych si ho nikdy nekoupil, možná kvůli jejich pověsti, protože původní generace nebyly úplně ultra spolehlivé, ale s tímhletím motorem vlastně asi nemám žádný zásadnější problém. Ale co musím vyzdvihnout, jsou to jedny z vůbec nejzabavnějších aut, která vlastně vůbec znám. Takže tohle je určitě obrovskou výhodou vůbec jakoby Mini Cooperu a musím říct, že jako mám v nich naježděný spousty kilometrů a to nejenom na prověrkách a vždycky mi to auto dokáže nějakým způsobem překvapit. A to už pod voskem, výkonem, nikdy to mi není úplně tak o výkonu, spíš prostě opravdu o tom, že to auto je hrozně hravý, příjemný, co se týče nějak jakoby uživatelského prostředí. A já se omlouvám, teďka musím nějakou ideální cestu najít, jak z tohohle městečka vyjet ven a někde se příjemně svést. Na dálnici úplně nechci, protože tady stojím všude v okolí, jenom na dálnici jsem stál, všude byly kolony. Přijel jsem o hodinu později, než mi navigace poprvé ukázala. Je to standardní úplně z Německa, klidně mi řekněte, jestli máte úplně podobné zkušenosti v Německu jako já. Ale co jsem ještě chtěl říct, určitě, jak jsem se bavil o tom exteriéru, tak bych chtěl říct, že i k tomu interiéru. Ono vlastně to Mini vypadá dost podobně od první generace, úplně říct nemůžu, ale minimálně od novodobé generace, kdy prostě máte uprostřed teďka už momentálně nějaký displej, předtím tam byl nějaký budíky spojený společně s nějakým palubním počítačem a podobně. A co mě se nejvíc líbí, určitě tyhle ty všechny věci vám dávám do prostřihu. Mně se hrozně líbí ty ovládací prvky, tlačítka, které jsou chromované nebo pochromované a vypadá to fakt minimálně luxusně. I řekl bych trošku drobně sportovně. Automatická převodovka mě u toho auta vůbec neruší. I když víte, že mám radši manuály, tak rád se svezu i s tímhletím dobrým automatem. A zatím z toho auta mám opravdu příjemný pocit, protože nejenom kvůli toho, zase mám červenou. Dneska mám nějaký štěstí, že všude chytám červenou. Mně se to auto líbí. Co říkáte na tu barvu? Já jsem vás trošku ze začátku uklidnil, ať se k ní úplně nevyjadřujete, ale zajímavý váš názor. Co říkáte na tuhle? Já jsem přišel, ten prodejce je super. Když jsem přišel, říkám, přišel jsem na zelený auto a on říká, na žlutý. Říkám, ne na zelený a on, ne, na žlutý. Tak jsem se tam 2 minuty dohadoval, jaká je to barva, ale má pravdu asi. Je to nějaká prostě, ne, je to zeleno-žlutá. Je to auto dobrý, já doufám, že dneska to už bude jenom dobrý, i když je to trošku nuda, když jsou ty auta dobrý. Já vím, že asi máte radši, když mě prodávající přejede nebo mi zastaví policajti, ale prostě zase díky bohu, že se mi tohle nestává úplně často, jinak do toho Německa asi nejezdil už. No. Tak, já se jdu s autem svíst a rád vám něco natočím z jízdy. Přátelé, ale co musím vyzdvihnout, je to první BMW těch jakoby nižších řadách, já třeba když budu trojku nebo něco takového, samozřejmě pětky s nějakým Harman Kardonem hrajou dobře, ale tenhle Mini hraje velice dobře, opravdu výšky jsou rozumný, basy možná trošku nepřirozený, ale jinak hraje to fakt hezky, akorát to moc nejede, no. S těmi 100 koňskými silami, společně s tím automatem, který samozřejmě může něco drobně ubrat, tak je to takový trošku linější, no. Tohle auto asi nebude úplně jako... A co ještě musím říct teda, jsem trošku zklamaný, co se týče podvozku. Já mám prostě pocit, klidně mi řekněte svůj názor, jestli jste někdy s touhletou verzi jeli, že prostě já mám pocit, že už to tak nejede. Nebo nejede. Jízdně jako, co se týče výkonu, to je samozřejmě o motoru, ale já myslím toho podvozku. Jako ten podvozek, už to není taková motokára, na kterou jsem zvyklý. Prostě je to trošku nudnější, je to takový trošku izolovaný už od toho jízdního zážitku. Klidně mi řekněte svůj názor, protože třeba to je jenom můj dojem, ale prostě já ten pocit prostě mám z toho auta. Trošku mi to zklamalo, musím říct, že není to poprvé, co tohoto auto dělám, ale nevím, třeba možná ta původní verze, co jsem dělal za nás moji kamarádku, jsem prověřoval, tak ta mi připadala, že jako co se týče podvozku je fakt lepší, ale tohle auto mě fakt extrémně zklamalo. Je to prostě nuda, je to tak nějak divně se to houpe, nějak divně to prostě, nevím, není to Mini prostě, už to není Mini. Tak jak jsem se na tu jízdu těšil, tak takhle jsem z toho zklamaný, když se vracím, protože prostě není to Mini, na který jsem zvyklý. Opravdu,
Já doufám, že mi někdo nenapíše, že kecám blbosti, ale prostě se v tom sveste, pokud se v tom nejeli. Já prostě vůbec nemám pocit, že by to bylo to auto, který si pamatuju z dřívějších let. Prostě to je, je to úplně co jiného. Je to stylovka. Rozhodně tenhle ten kousek je stylovej. Barva zajímavá, myslím si, že, nebo já si troufám říct, že do dneška jsem možná takovou barvu Mini ani nepotkal. Takže stylovka, řekl bych, relativně spolehlivý oproti původním generacím, ale je to nuda. Když už jsem vytáhl i tu stylovost toho interiéru, tak musím říct, že tohleto je strašný. Když měníte jízdní režimy, to znamená dáte tam sport nebo ekorežim, tak to mění barvy, ale tohle je fakt strašný. Jako to je strašně cirkusácký tady tohle. Co ještě musím říct, tak určitě hezky jsou, hezký ten materiál sedaček, ale vy to dobře nevidíte, ale ty sedačky jsou dost špinavý. Budu chtít určitě po nich, ať to vyčistí. A zároveň, dívejte se, to vypadá jak v mém autě. Fraje tady normálně žije v tom autě. A dívejte se, jak se hýbe, já nevím, jestli to vidíte na videu, ale ta sedačka se úplně hýbe. To je bohužel daň za to, že máme pod kapotou tří válce, protože ty prostě kultivovaný nejsou. A tyhle ty vibrace jsou naprosto normální. Auto nejede. Není moc zábavný. A víte, co je vtipný, že vlastně teď nastala doba, kdy bych si možná Mini i koupil ze zábavy, protože ty motory mi přijdou už spolehlivější, ale už to auto není zábavný. Takže vlastně bych se ho nekoupil. Za mě rozhodně olej na výměnu, díval jsem se, bohužel si nekápnu olej, takže jsem se díval pouze podvíčko, drobounky usazením, to znamená, to auto jezdí fakt jenom krátký trasy, takže rozhodně klientovi doporučím vyměnit olej. U těle těch motorů maximálně 10-12 tisíc kilometrů, pak ven novej olej. Světlomety původní, jsem rád, že konečně je něco tak, jak řekl prodávající po telefonu, že to je i v reálu. Když už jsem takový detailista, tak tady jsou jediné dvě kosmetické vady, které jsem na tom autě našel, takového trošku významnějšího rázu, to znamená prostě tady od kamínku nějaký drobný vrypy, a jinak co se týče estetického stavu jako takového a technického, tak s tím autem nemám sebe menší problém. Já bych si to auto sice nikdy nekoupil, ale pro klienta zajímavý je, já to respektuju, za 25 000 euro je to pro něj zajímavý kup, já mu to moc přeju a věřím, že s tímhletím kouskem bude opravdu spokojený. A já teda jdu na další auto, asi nemá smysl se tady dále rozpívat o Mini, když se těším na to poslední auto. Já si ještě vlastně nemůžu nerýpnout do tady toho tlačítka vlastně na těch dveřích, protože jako mně to připadá, jak kdyby to tam dali někde v 80. letech, když ten jedničkový Mini Cooper začínal jezdit. Je to dost takovej estetický paskvil, který mě se fakt vůbec nelíbí. Přátelé, já jsem na posledním, třetím autě. Vtipný je, že až když jsem sem přijel, tak jsem zjistil, že už jsem v tomhletom autobazaru byl a dokonce jsme zde koupili hezký auto. Tak a teď do skeců a pojďme si ukázat to auto, na které jsem se celý den těšil. Vy se možná budete smát, ale já jsem se fakt těšil. Ne, přátelé, nedělám si z vás srandu. Tohle je Seat Ateca Cupra. 280 koňová bestie. Bestie v vozovkách samozřejmě, ale auto mi je samozřejmě mnohem víc sympatický než třeba Škoda Karoq. Jo? Tím se chci omluvit samozřejmě všem fanouškům, kteří vlastní Karoqy, ale mně to auto vůbec nedává smysl. Ale v tomhletom mi to přijde celkem zajímavý. Proč ne vlastně? A jaký to auto je, jaký bude, na co přijdu, to si hned ukážem, ale já se na to moc těším. Co hned, ale první, co mě zarazilo, já jsem si teda na fotkách toho nevšiml, ale všiml jsem se už až teďka, že to nemá vyhřívaný sedačky vepředu. Dokážete si představit auto prostě za tyhle peníze? Schválně si tu cenovku nechám ještě chvilku pro sebe, ale je to prostě Cupra. A nemá vyhřívaný sedačky. Trošku odřený piano black, drobně je to spíš jakoby je špinavý, než úplně odřený.
A já se na to auto podívat, a co musím říct, že vevnitř hrozně hezky voní. Na to, že do toho auta svítí sluníčko, což je vždycky takový jako odhalovač trošku těch pachů, protože když vám zasvítí v teple, no dneska moc teplo není, je venku 12 stupňů, ale já vypadám, jak kdyby tady bylo 30 s mýma kračasama, ale svítí do toho sluníčko, ty cigára byste tady prostě cítili a tady necítíte vůbec nic. Ale ruku na srdce, kdo si koupí Seat Ateca Cupra, tak vyhřívaný sedačky prostě nepotřebuje. Já si myslím, že z té jízdy vám bude teplo až. Pojďme drobně na kosmetický vary. Tady máte poškozenou gumu, v minulosti se řezalo čelní sklo. Zároveň kapota od kamínku poškozená, to se obávám, že úplně tak dobře vidět nepůjde. A tady samozřejmě ten základ toho auta, 2-litrový TSIčko, 280 koňských sil. Světlomety původní. Řekl bych takhle pohledově na první dojem, to auto nevypadá vůbec zle. Tak a poslední taková záležitost, která vás bije do očí, jako to, že té kapotu, je tam málo chladicí kapaliny. I tyhle ty motory mají občas problém s tím, že teče vodní pumpa, není nic neobvyklého, že klidně v 80 ve 100 000 kilometrech zde musíte dělat novou vodní pumpu. Přátelé, tak doufám, že kvůli toho to neskončí, ale je to dost možný, že ano. Vnitřní hrana dveří, lakovačka společně s kytem tady v těch místech. Podívejte se, jak jsem se tady snažil tady všude přikládat a zjišťovat, co tady bylo dělané, nebylo dělané a podobně. No, minimálně zde v těchto těch místech, nebo na dveřích byl nějaký incident a tady v těch místech byl i nějaký škrábanec, něco podobného. Šlo to vlastně až do té vnitřní hrany těch dveří. Řeknu to na rovinu, bejt to auto za 3 kila, tak to asi úplně neřeším tolik, jako u tohle kousku. Přece jenom je to prostě poměrně drahý auto a víte, že já ty auta prostě v této cenovce chci mít 100% a musím říct, že mi to trošku zklamalo. Snažím se tady ještě doměřovat nějaké věci, ale prostě ta vnitřní hrana těch dveří je celá dělaná, lakovaná, ne dělaná, je lakovaná. A zároveň prostě tady to máme s nějakým kitem. Já to jdu poslat klientovi a je dost možný, že se s tím autem ani nesvezu. Tak co myslíte, přátelé, jak to dopadlo ten rozhovor s klientem? Já jsem si zatím mezi tím, jak jsme si povídali s klientem, si sundal tady tu gumu. Vidíte, tady je to dokonce dělaný. Tady už to dokonce i rezne, což jako je za mě jako opravdu velký problém. Není to nic, jakoby jenom jako drobná povrchovka. Tady to šlo prostě. Tady někde v těch místech proběhlo nějaký drobný rovnání s kitem a dále se našel tady v těch místech taktéž lakování, kit. No, a jo, ještě se podívejte, tady je, teď mi to málem spadlo. Dívejte se, vidíte tady krásně tu hranu toho lakování? Jak tady je ukončený to lakování? To je úplně nádherně, ukázkově vidět. Jsem hrozně rád, že vám takovéhle věci můžu ukázat. Přátelé, to je asi konec, protože klient to nechce, já se mu vůbec nedivím, já bych za 1 000 000 korun chtěl taky hezčí auto, hlavně bez dělanýho sloupku prahu, jak to nazvat. Já vím, že třeba někdo z vás nad tím může mávnout rukou a říct, hele, to je povrchovka. Ono jo, může to být povrchovka, víte, že to rezne. Což je to špatně udělané a půjde to dál a pánovi prostě zrezne auto za 1 000 000 korun prostě po dovozu. Já takový auta vozit nechci. Proto je takhle důkladně kontrolu. Pás je teda původní, ten je z roku 2019, ale i tak tohle mě se vůbec nelíbí. A já do tohle prostě nejdu. Vidíte to, 3 auta, dvě špatně, jedno dobrý. Aspoň jeden ten Mini Cooper. I když jezdím na auta za 1 000 000 korun, tak vidíte, jak to dopadá. Prostě je potřeba to důkladně kontrolovat. Opravdu, prosím, věřte mi, není to reklama na moje služby. Je to prostě o tom, že všechno to dělám jenom proto, abyste kupovali dobrý auta. O nic jiného se mi nejedná. I proto tu práci dělám, kterou dělám, abych vozil výběrový auta a třeba tak trošku zlepšil stav ojetin v České republice, protože ten je opravdu velmi špatný, jsme tím prostulí. A proč to nezlepšit? Proč z nás neudělat národ, kde máme hezká auta? Já bych si to přál, protože myslím si, že mezi náma je spousta lidí, kteří mají rádi auta. Někdo to bere jako spotřební materiál, někdo je má rád, ale je to škoda, ne? Dávat nehorázný peníze za řezaný, dělaný auta, za tu Alfu prostě, která byla strašná prostě. Je to fakt škoda, já to tady jdu zpátky poskládat, pofrčím zpátky do České republiky, mrzí mě to, protože dneska najedu zhruba dohromady 1400-1500 km tam a zpátky a kvůli tomu, nebo z toho vezmu jenom jedno auto.
je to hodně bída. Přátelé, já jsem se teďka tak zasmál. Musím se s vámi o to prostě podělit. Jako naprosto neskutečná věc. My jsme před s Davidem, s klientem, jsme prostě řešili nějakého Tuarega s člověkem, s Němcem žijící v České republice, prodával Tuarega a chtěl ho prověřit. Když se na tu prověrku měl jet, tak mi Němec volal, že to auto, rozsvítilo se mu tam chyba na AdBlue a že se omlouvá, že až to dá dokupit a že se nám ozve. Přátelé, on se mi ozval po 4 měsících, jestli mám stále zájem o to auto, že už tu chybu vyřešil. Já nevím, jestli tam měnil motor, nebo dělal generálku, nebo já nevím, ale jako asi tušíte, jak to dopadlo. Samozřejmě za tu dobu jsme s klientem našli už jiný vůz a samozřejmě klient už o to auto nemá zájem, ale jako to je naprosto neskutečná situace. Takže každopádně děkuju moc, že jste to dosledovali sem. Já už jsem hodně unavený, ale nějak to dojedu. Každopádně děkuju moc za to, že mě odebíráte, že mě sledujete, komentujete. Velmi si toho vážím i za ty slušný, hezký komentáře. Občas nějaký pindač najde, ale to, ať si popindají, to mě vůbec nevadí. Vy se hlavně opatrujte. Fakt, dávejte na sebe pozor, dávejte pozor na to, co kupujete. Protože život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.